Čau, vítej zase u mě v kuchyni. Dneska nevařím, dneska recenze tady toho nádobí značky Fabíny. Toto nádobí používám 2 měsíce a to dost intenzivně. To nádobí jsem dostal zapušený od známýho, abych si ho vyzkoušel. Moc jsem si nebral servítky, vůbec jsem nedodržoval nějaký návody na údržbu, na mytí, to, co chce výrobce. A dal jsem tomu nádobí pořádný pokus, pořádnou čočku. A teď bych se s váma rád podělil o to, jak to nádobí funguje. Takže nějaký postřehy takový rychlý. Když to nádobí přišlo, tyhle ty 3 kusy, tak mě překvapilo to, jak je to těžký. Každý ten kus plus minus 1,5 kg, což je docela mazec. Bez puchličky. Jo? Můžeme si ukázat, když zvážíme třeba teda ten rendlik. Takže dáme váhu, posadím ho na váhu. Jo, a když to koukneš, tak je to 1,56, to znamená 1,6 kg. A když na to přidám puklici, tak jsme na nějakých, dejme tomu 1,9, skoro 2 kg. A to je mazec. A ještě zvážím třeba ten malý rendl, jo, ten má s puklicí 1,6 kg. Takže při porovnání s běžným nádobím, obyč, to, který se kupuje, tak toto nádobí je mnohem těžší a mnohem lepší. Začnu u toho hrnce. Nejtování super, ale u toho hrnce, u toho ucha na jedné straně, a teď to je tato strana, tak já to takhle natočím, jestli tam bude vidět, tak tyhle ty dva nejty úplně přesně nedolejhají u stěny hrnce. Takže když se něco vaří, udělá se nápek, tak samozřejmě se dělá těsně až do kraje k tomu nejtu a pak se to teda hůř myje, musí se tomu věnovat trošku víc péče. Jenomže je to jenom tady na té straně, což znamená, a z mýho pohledu, je to nejspíš jenom chyba na jednom kousku, protože se podíváte, tady ta druhá strana, ty nejty jsou v pohodě, poskočíme si na pánev, já vyndám tady jednoho vrloje ven, jo, poskočíme si na pánev, ty nejty dolehají úplně v pohodě. A když sem dám ten malý rendlik a otevřu to, tak zase vidíš, že ty nejty jsou v pohodě, jo? A nejspíš je tam nějaká výstupní kontrola, která prostě ve výrobě toto pustí, jako že to je v pořádku. V pořádku to je, na funkci to nemá vliv, jenom to, že se tam teda trošku kolem toho dělá nápek, že ten nejt úplně pěkně nedolejhá, není to úplně hladký, zároveň s tou stěnou, aby se tam nic nedostávalo. Ale to je taková drobnost. Další věc, která mi vadí tady u té série, jo, tohleto madlo, u té pánve je krásný, je nádherně vytvarovaný, jo, takhle když ho vemete, když tu pánev vemete, krásně se to drží, dobře se to přehazuje, i když má ta pánev nějakou váhu, tak to není žádný problém. Ale problém nastane ve chvíli, když v té pánvi máte nasypáno, děláte třeba nějakou zeleninu nebo něco restujete a je v tom trošku větší množství, a držíte tu pánev takhle na konci, jo, takhle se to madlo drží na konci, tak ono potom má tendenci být trošku vratný. To se dá vyřešit tím, že si přehmátnete kousek níž a ta vratkost u toho nádobí potom mizí u té pánve. Jo. Je to jenom u té pánve, protože ta pánev má průměr 28 cm a samozřejmě při tom průměru i řeknu i chlap, na konci, když to držíte na konci tu pánev, jak jsme zvyklí, tak potom se stává trošku vratkou, jo? Je to ozvyk. Musíte si prostě na to myslet, časem se na to zvyknete. No, a to je vlastně víceméně všechno k těm nějakým, řeknu, mínusům nebo negativům, negativní zkušenosti, dojmu, který já s tím nádobím mám. To je vlastně jediný, v úzovkách, jediný problém, no to problém není, ale když prostě chci být, nebo chci udělat tu recenzi poctivě, tak to musím zmínit, jo? A teď už nastávají takové ty pozitivní věci. Puklice, přestože jsou slabý, a já jsem si v první chvíli myslel, když to nádobí přišlo, že budou na tom hrnci nadskakovat, jo? Jestli to bude vařit, že budou takhle dusat, tak to není pravda. Ty puklice nádherně sedějí a když se vám v tom hrnci táhne nějaký gulášek nebo něco táhnete pomalu do polivku hezky, a puklice si dáte, tak to neskáče. Což je prostě s podívem na to, že ty puklice jsou docela lehký, ale myslím si, že to je tím, jak je tvarovaná ta puklička. Jo? Ona má udělaný takový pěkný tvar, takovej parabolu. A já si myslím, že potom tam dochází k proudění té páry,
že ona se do té puklice nenarazí, nebo narazí, ale nezvedá jí, protože se hezky vlastně točí ta pára, jo, pod tím. Takže úplně v pohodě. Dá se parádně regulovat odchod páry, nějaký ventilek vzdušňovací. Zapomeňte na to. Jo, ty vzdušňovací ventilky, já vím, že spousta výrobců to dělá, když dělají skleněný poklece, ono je to hezký, je tam ventilek, ale úplně k prdu. Jo, pokud jedete nějakou věc a potřebujete opravdu, aby se vám to táhlo a dobře vám těsní puklice, tak potom ta puklice stejně má tendenci takhle naskakovat, protože ten ventilek tu páru nestačí odvádět. Takže klasika, to, co děláme všichni, to, co dělali naše babičky, takhle si to zvolna šoupnu ke straně. A výhoda těchto puklic, tady s tím tvarováním, s tím lemem, je jednoznačně v tom, že si to takhle pošoupnu a můžu si to vlastně dávkovat, tu mezeru, na úplný nesmysl. Jo? Úplně si takovejhle, takovou vzdálenost, takhle, když to otevřete, tak ta pára utíká jako blázen. Ale důležitý je, že si můžu udělat úplně pidi škvírku tady, a samozřejmě stejně ta malá škvírka je tady ze spoda, jo? Já nevím, jestli je to vidět. Takhle, jo, vidíš, že tam ta škvírka je opravdu malinká. Takže se to dobře reguluje. U toho nádobí jedna taková zvláštnost. Když se cedí brambory, budete slivat rejži, zeleninu, cokoliv, tak běžně je člověk zvyklý, že veme hrnec, takhle předsadí pokličku, dáte útěrku přes to, že jo, a začnete cedit. Nebo líp řečeno, my to děláme obráceně, jo, uděláme tohle, pokličku dozadu, dáte útěrku, nakloníte a cedíte. A tady u toho to funguje přesně obráceně, to, co já jsem nastavil na poprvý, poklici předsadit. Já vím, že to zní divně, jo, vlastně si při tom cezení si nevidíte pod ruce, v uvozovkách, jo, že když tady mám útěrku, že jo, nakloním nádobí, nakloním hrnec, tak cedím a prakticky si nevidím, kam to vytejká. Když to mám takhle, tak vidím, jak cedím. Ale tím, že to předsadím obráceně, tak ta mezera, nastane tady stejný efekt, jako tady při tom vaření, při té malé mezeře, tak stejný efekt nastane při předsazení té puklice. Takže tady ta mezera vepředu je menší, než tady nahoře. A já takhle jsem schopen odcedit i rejži, bez toho, aniž by mi utíkala a vyskakovala mi do dřezu. Takže nemusím použít cedník, jo? Procedím si to, sleju si to, hodím to na hořák, doodpářím to, paráda. To je další věc, která mě překvapila. Funguje to prostě trošku jinak a funguje to výborně. Co se týká práce s tím malým rendvikem, tak tady je to jednoduchý. Jo? Tady se prostě je to jednoušák, takže se něco uvaří, potom nacezení levou nebo pravou rukou, záleží na vás. Tady si tu puklici klasicky takhle povodsadím, ale by to obráceně nešlo, jo? Takže si ji povodsadím, vemete madlo, nakloníte a nádherně se to slivá. Jo? To madlo se dobře drží, na rozdíl od té pánve tady není vratký, protože ten rendlik je menší. Takže nakloním, krásně vycedím, vyleju, jo, zavřu. Prostě z mýho pohledu oproti běžnému nádobí, který mám doma, nerezovýmu, je to toto značný posun dopředu v kvalitě. A další věc. To nádobí nemá nikdy žádný spoje. Když se podíváte, tak to je broušený, to dno je dvojitý, je v tom sandwich, jo, uvnitř nějaký hliník nebo něco, ale je to zalisovaný a je to zabroušený. Jo, vidíte to broušení na tom. Takže tady nikdy nedojde k tomu, aby se to dno rozlepilo. Už se vám to možná stalo, mně už se to stalo u pár těch levnějších nerezových hrnců, tam, kde je takhle ten lem, ten spoj, tak se mi to normálně otevřelo, začalo se to otvírat to dno. Tady u toho to nehrozí. Takže, zabroušený nádobí, zabroušený i vevnitř, je to vybroušovaný. Dobře se s tím dělá, s tím broušeným. Zajímavý je, že na tohoto povrchu, ani u jednoho toho kusu, se to nepřipaluje. A když se to trošku chytne, a viděli jste v několika videích teď v poslední době, že jsem to nádobí používal, ať pánev nebo rendlik, tak když to má tendenci se trošku chytat, tak se samozřejmě kápne tekutina, voda, vývar, okamžitě se to odvaří, okamžitě se to rozpustí. Ne, tohleto nádobí, tím jak funguje, trošku připomíná litinu. Tím, že je tady silný dno, dvojitý,
tím, že je dostatečně silný to nádobí v tom ranku, ten materiál, jo, je tady dost masa, já nevím, jestli je to vidět, jo, tady jsou 2, možná 3 mm, 2 jsou tady určitě, jo, takže to není žádný takový to nerezový nádobí, jak jsou ty, prostě ty obyč, takový ty papírák, jo. Tak tohle se dobře nahřeje, když se to nahřeje, tak můžete stáhnout hořák na nejmenší výkon, případně použít i malý hořák a ono se to krásně dělá. A je úplně jedno, jaký máte hrnec, jestli máte takhle ouško, velký nebo pánev, to dno se prostě nádherně ohřeje a krásně se to v tom dělá. Takže ať to bude indukce, ať to bude plyn nebo elektrika, tak jak se to začne vařit, tak to stáhnete na minimum a prostě díky tomu silnému dnu to bude furt vařit. Říkám, připomíná mi to litinu. Já si myslím, že by mohly být o něco silnější puklice, jo, mohly by být trošku udělaný z masivnějšího materiálu, ale i takhle, jak to tady leží, tak vám osobně můžu říct, že bych vám to nádobí úplně s klidem doporučil. Jo? A teď se zaměřím na jednotlivý kusy, no, prakticky je to stejný, ať vám řeknu pánev, ať vám řeknu hrnec, takže o tom výkonu vaření na nižší výkon, to už jsem vám říkal, tím, že to má parádní silný dno. Pak teda dostatečně velká, ta pánev, je to 28 cm. To je pánev prostě jako hovado, moc větších pánví doma nedáte. Jo, když vezmu tyhle ty tři kusy, pánev, rendlik, hrnec, tak máte perfektní základ do kuchyně na běžné vaření. A pokud by se k tomu přidal ještě nízký široký kastrol, nějakého říkám 30, možná i 32 v průměru, jo, třeba na smažení řízků, na ptáčky, na takový větší masa, a něco trošku většího a vyššího jako hrnec, tak 5 kusů, 6 kusů a Fabiny má v nabídce 6-dílnou sadu, která je prostě akorát dělaná. Tady teďkon na některých straně, se tady napravo, teďkon uvidíte obrázek té 6-dílní sady nebo 7-dílný, ideální úplně na vaření. Takhle, jak jsem to dostal, to nádobí, mě to přišlo takhle, tak mi tady chybí puklice. Tato je malá, jo, a i na pánvi prostě, když smažíte, nebo se v pánvi dělají třeba líčka, jo, já dělám v pánvi doma je telecí líčka na víně a používám nízkou nádobu, tam není potřeba, aby nádoba byla velká, tak je dobrý potom mít na to puklici, takže tady k tomu je potom potřeba si doobjednat puklici, aby byla na ten průměr tý pánvi. Já si myslím, že tady už tomu není co říct, a možná je čas na nějaký závěrečný hodnocení. Asi víte, že já jsem svým založením patriot. Jo, víte, že já mám prostě rád české věci, upřednostňuju české věci a mně se toto líbí. A mně se líbí filozofie té firmy, filozofie pana Fabíneho, kdy on říká, že chce vyrábět nádobí, aby bylo pro generace. To znamená, že vy si koupíte nádobí a pokud vaše děti budou vařit, vaše děti ho můžou používat dál a můžou ho používat jejich děti. Já mám osobně po babičce i prababičce nějaký kusy doma, ať to jsou hrnce, nebo to jsou nože, nebo něco. A je fakt, že dřív to nádobí bylo vyrobeno hodně kvalitně, i to nářadí, náčiní, a fakt přežilo generace. A tohle mi přijde, ať je to ta pánev, nebo ať je to ten vysoký hrnec, nebo klasický hrnec, nebo ať je to ten nízký rendlik, nebo jednouchý rendlik, malej, tak mi to opravdu přijde tak, že vás to přežije. Já za sebe říkám, že to nádobí vám můžu doporučit, abyste si ho koupili. Pokud chcete, můžete si koupit jednotlivý kousky od malého rendliku, tak nebo takových jednoušáků, přes tyhle ty hrnce, případně si můžete koupit samotnou pánev, nebo i pánev s nepřilnavým povrchem, tu má Fabíny v nabídce taky, tak si můžete koupit celou sadu. Já jsem se teda s panem Fabínem spojil a dohodli jsme se na tom, že on mi nastaví v internetovém obchodě, jeho v internetovém obchodě na jeho e-shopu, na jeho stránkách, pro vás nastaví slevový kód na 10% slevu u všeho sortimentu. To znamená, objednáte si jeden hrnec, objednáte si celou sadu a zadáte při objednávce slevový kód Varnocorn 10, tak dostanete 10% slevu na to nádobí.
Samozřejmě doprava zdarma, balný a tak dále, to se všechno dočtete na stránkách internetového obchodu nebo na stránkách výrobce firmy Fabíny. Tam se dozvíte všechny podrobnosti, jak zboží objednat, jak vám to přijde. A můžete využít, pokud budete mít zájem, budete si to chtít koupit, tak můžete využít slevový kód VARNOKORM10. Předesílám dopředu, že já z toho vůbec nic nemám. Není to žádná placená spolupráce. Není to tak, že by mi firma Fabíny platila tady za tu recenzi. Neplatí mi za tu recenzi. Nebudu mít ani žádný desátky z prodaného nádobí. Je to čistě jenom založený tak, že já jako osoba, nebo já za svůj kanál, za sebe, za to, že mě sledujete, se vám chci nějak odměnit, chci se vám nějak odvděčit za to, že mi zachováváte přízeň. Víte, že když jsou nějaký zajímavý komentáře nebo něco, že vám posílám takové karty, kterých si nechávám vyrábět, ale to je přece jenom takový upomínkový předmět nebo takový předmět, taková drobnost na závěr té recenze. Ten slevový kód platí do konce června. Je to nastavený na celý měsíc a veškeré objednávky, které půjdou s kódem VARNOKORM10, tak 10% sleva na veškerý nádobí. Pokud byste měli nějaký dotaz, můžete kontaktovat buď mě, anebo přímo pana Fabíneho. A on vám určitě rád odpoví, tak jako odpověděl mě prostě na desítky e-mailů, když jsem se ptal na úplně šílený asi věci, tak strašně ochotně reagoval, odpověděl mi. A krom toho slevového kódu, který tady teď vidíte, napsaný VARNOKORM10, tak kromě toho slevového kódu jsem se s panem Fabínem domluvil ještě na soutěžích. Mluvím řečeno na tom, že od 1. června teď, neříkám, že 1. června, ale od začátku června, jak mi to vyjde časově, budeme spouštět soutěže, soutěžní otázky o nádobí. Takže vždycky bude soutěžní otázka a ten, kdo bude v té soutěžní otázce nejrychlejší nebo nejlíp nebo nepřesně odpoví, tak bude mít možnost jako výherce, kdo bude vybraný jako výherce, si zvolit jeden kus nádobí z nabídky firmy Fabíny jako cenu pro vítěze. Za mě je to všechno. Já musím ještě jenom jednou zopakovat, že mně se to nádobí líbí. Mně to nádobí baví, já v něm vařím furt. Jo, já ho prostě tyrám, co to jde. A jsem maximálně spokojený. Jo, dělá mi to opravdu radost. Já jsem rád, že jsem s panem Fabínem tohleto mohl dojednat. Že jsme se na této slevové akci domluvili. Aby vy jste měli nějaký profit z toho, že mě sledujete. Já se budu těšit zase na to, že přijdete se podívat na nějaký další moje video. Ještě abych nezapomněl, jestli nemáte odběr mýho kanálu, tak si ho dejte. A nezapomeňte si tady dole dát zvoniček, abyste dostali info, až zase bude nějaký takovýhle, bude nějaká recenze nebo nějaký zajímavý vaření. A nebo soutěž. Abyste nepropásli soutěže o nádobí Fabíny. Až vyhlásím první soutěž, tak abyste byli včas informovaní, jo? Abyste se pak nedivili a neříkali mi, nebo nepsali, já jsem to nevěděl a nemohl jsem soutěžit. Je to jednoduchý. Dejte si zvoneček a nic vám neuteče. To je všechno a já zas musím mazat kus dál. Tak zatím čau.